Dohodli jsme se, že bychom, kdybyste mě špatně slyšeli, tak vás poprosím, abyste mi dali znamení. Domluvili jsme se na tom, že jako první by zde hovořili sourozenci Irena a Přemysl Miškovští. Chtěli by to udělat tou formou, že by vám rádi na úvod něco přečetli. Já bych k tomu snad jenom dodal tolik, že v roce 1878 se Lošánky osamostatnily. Tady jsem s dovolením webových stránek obce Lošany vám připravil jednu fotografii, abyste si představili, protože dnešní povídání se bude linout v duchu vzpomínek z Lošan a Lošánek. To vzadu, v té horní části fotografie, to jsou Lošany, s velmi důležitým stavením číslo popisné 42, což je tamhle nahoře vpravo od silnice, a tady v dolní části jsou to Lošánky. A protože sourozenci Miškovští pocházejí tady odsud z Lošánek, tak jsem považoval za nutné vám sdělit, že v roce 1878, kdy se Lošánky osamostatnily, se prvním starostou Lošánek stal pan Jan Miškovský, pradědeček našich dnešních hostů. Slovo předávám panu Přemyslu a paní Ireně. Prosím, budu vám to držet, jestli chcete. Jo, děkuji moc krát. Vážení přítomní, děkuji za možnost říct několik slov k osudu našich předků, rodiny Miškovských. Vážím si toho, že je to právě zde, na tak důležitém místě. Nejsem žádný dobrý řečník a historik už vůbec ne. V 9. třídě mě přidělili do budování socialistického zemědělství, tak co můžete očekávat. A přitom bylo nevolnictví už dávno zrušeno. Předem bych rád objasnil, proč jsem přesto rád toto pozvání přijal. Mám proto mimo jiné dva důvody. První je, že bohužel stále ještě občas slyším názory období znárodňování, že to tak přece zle nebylo. Kdyby kulapci dobrovolně předání podepsaní měli by klid, dostali by dokonce práci a nemuseli mít ani starost o děti v jejich školním, poškolním a případně vojenském věku. Taková, že byla doba. A o to právě jde. Aby se taková doba, případně i v jiné podobě, už neopakovala. Právě proto je třeba o tom mluvit. Druhý důvod, proč tady tedy jsem, je následující. 2krát až 3krát ročně se vracím do rodného kraje. Tato dvě slova, rodný kraj, mají pro mě speciální význam. Bratr mého otce, Bohuslav Miškovský, měl hospodářství v nedalekých Dolních Chvátrinách. Ukradli mu ho přesně o Vánocích 1952. Přijel vojenský nákladák a měl 2 hodiny času naložit něco z nábytku, co se tam vešlo. Po delší jízdě je vysadili do sněhu a oznámili jim konečně, kde jsou. Bylo to na pokraji lesa v Krkonoší. A od té doby bydleli ve starém, vybydleném domě po odsunutých sudetských Němcích. Později, když nás skrýt mohl navštívit, ovšem ne v Lošánkách, ale v Radboři nebo ve Kbele, kde jsme byli vystěhováni, říkal, vracím se do rodného kraje. Já se tedy taky vracím do rodného kraje. Ještě musím říct, své Chvátovy bohužel už nikdy neviděl. Já se tedy taky vracím do rodného kraje.
Z Lošánek pak pravidelně zajíždí do Kolína a do Kutné Hory. V Kolíně je na zdi průmyslové školy ulice Everova památní deska připomínající protikomunistický odboj v 50. letech skupiny studentů. Z nichž Boris Volek byl popraven 11.11.1952 ve věku 24 let. Pod touto deskou je možno zavěsit květiny, což pravidelně dělám. Vzpomenu na některé neznámé, kteří byli rovněž postiženi, a také na ty, kteří se bohužel koncem totality už nedožili. Pak pokračují do Kutné Hory. Naproti památníku Tomáše Garrigua Masaryka před Pražským domem Borem je připevněna památní památka obětem komunistického režimu. Tam taktéž zavěsit květiny. Ale proč o těchto dvou místech tak podrobně povídám? Jak v Kolíně, tak i v Kutné Hoře se stává, ne vždy, ale přece jen několikrát, že například, když po půl roce přijedu, visí tam stále ještě ta moje stará kytka. Nikdo ji nenahradil ani neodstranil. Na těchto frekventovaných místech chodilo, jak předpokládám, během těchto měsíců možná 1000 lidí. Ptám se, kde zůstává vděčnost a úcta těm postiženým. Jedná se o lhostejnost, zapomínání? Nevím. Ale právě proto je třeba o tom zase mluvit. V Kutné Hoře jsem ovšem zažil také něco velice pozitivního. V září minulého roku jsem byl u památníku už prakticky hotov, vyměnil suchou kytku za čerstvou a chystá se odejít. Právě ale kolem procházela malá rodina s 2 dětmi. Ten chlapec se ptal tatínka, co je to tady za sochu? A dostává odpověď, to byl velice slušný člověk a náš první prezident. Až přijedeme domů, něco vám tomu ještě ukážu. Byl jsem rád, že jsem se trochu držel a o tento zážitek nepřišel. Ale vrátím se teď konečně do Lošánek. Jak víme, období koncem 40. a začátkem 50. let 20. století zásadně ovlivnilo život mnohých z nás. Já alespoň mám několik prvních vzpomínek v mých 5 letech na krádež našeho hospodářství Lošánka. Jak se mé sestře podařilo zjistit, první rolníci rodů Miškovských jsou jmenováni už roku 1570. Nejpozději tenkrát začali vyrábět potraviny pro národ, jako mnozí ostatní. Jejich zodpovědná a těžká práce bohužel skončila 22. září 1952. Dovolili si přečíst těch několik vět z oznámení místního národního výboru Lošánky. Je to adresováno našemu otci Oldřichu Miškovskému. Místní národní výbor Lošánka přiděluje vaši hospodářskou usedlost číslo 2 Lošánka, a to hospodářské i obytné budovy, živý i mrtvý inventář a všechny podle dle zákona 5247 SB do užívání a obhospodařování jednotnému zemědělského družstvu Lošánka. Důvody při kontrole dodávek
živočišných výrobků bylo zjištěno, že již po několik let záměrně neplní a uložené vám dodávkové úkoly, zejména v mléce, vepřovém mase a vejcích. Tím narušujete pětiletku a ohrožujete řádné zásobování poctivě pracujících a jejich dětí. Tomu se ještě vrátím. Vstupem všech vašich bývalých zaměstnanců do JZD je ohroženo další obdělávání polí a celý průběh hospodaření. Takže není záruky dalšího obdělávání polí, žádné ošetření dobytka a plnění dodávkových úkolů. Tímto dnem končí veškeré dispozice a další vedení hospodářství přebírá JZD. Upozorňuji současně, že veškerý inventář a nářadí musíte předat v takovém stavu a počtu, jaký skutečně vedení hospodářství je třeba. Jakékoliv přemístování zásob i nářadí je trestné jako krádež veřejného majetku a pokud bylo snad přemístěno, musí do 3 dnů být vráceno do hospodářství. Z tohoto rozhodnutí se můžete odvolat i do 15 dnů u ONV Kolín, podání u MNV Lošanky. Podepsán Mordich. Brzy po tomto oznámení někdo na vrata, už ne našeho hospodářství, přilepil obrovský plakát z nějakého hnědého balicího papíru s množstvím urážek z prostých nadávek a lží. Taková byla nenávist. Musím zdůraznit, že naši rodiče nikdy ani pod nátlakem žádnou darovací listinu státu nepodepsali, čeho si velice vážíme. Tatínka poslali na měsíční vojenské cvičení a v tu dobu soudruzi využili k likvidaci hospodářství. Rychle zmizely veškeré malé i velké hospodářské stroje i veškerá zvířata. Ale pamatuji si velice dobře na naše husy, o které jsem se trochu staral. Byli deportováni na jedné zahradě nedaleko od nás. Už předem, než jsem k ním přišel, začali hlasitě křičet a zoufale se snažili dostat přes ten pult ke mně. Ale jednoho dne bylo ticho. Je velice nepravděpodobné, že těch 5 hus skončilo při, teda se cituji, řádném zásobování poctivě pracujících i jejich dětí. Soudruzi byli určitě rychlejší. Je zde ale ještě jedna věta, které je třeba se vrátit. Cituji, a další vedení hospodářství přebírá JZD. Mělo by tam samozřejmě stát, JZD krade po mnoha generacích vybudované hospodářství. Přebírat mohli soudruzi v následujících letech spíš schnilé brambory, stačili sklidit úrodu na ukradených polích a museli tam pravidelně nahánět vojáky a školní děti. Zločinný komunismus zničil, komunistický režim zničil nejen vztahy lidí a jejich charakter, ale zhuntoval i výrobu, přírodu a tak dále. Jak dokazují osudy našich dalších příbuzných rolníků a tisíce dalších postižení, odehrávalo se vše podle pečlivě připraveného plánu a sovětského vzoru. A to vše proti vlastnímu národu.
A nakonec bych na prosbu mladším generacím. Ptejte se pamětníků, kterých bohužel ubývá. A dejte si pozor na dezinformace a lži. Děkuji za pozornost a děkuji, že jste přišli. Děkuji panu Přemyslu Miškovskému a slovo bych předal jeho sestře Irině. Chcete mikrofon? Víc nahlas, tak? Nevím, jak se to dává víc nahlas. Můžete do toho prosím promluvit? Ano, takhle to stačí. Ještě? Ještě. Ještě? Ještě. Tak to asi ještě. Halo. Je to slyšet, prosím vás? Budete to slyšet? Budete slyšet? Budu se sledovat. Tak děkuji za slovo. Ne, to bude. Já bych měla k tomu nějaké doplnění. Rok 1943, válka. Děda František Miškovský umírá, velký statek přebírá jeho nejmladší syn, náš tatínek, bylo mu tenkrát teprve 22 let. Rok 1945, sňatek, naděje na šťastný a úspěšný život po skončení války. Spolu s maminkou se jim však dařilo hospodařit jen do toho roku 52, kdy se stali pro nový režim nepřítelem číslo 1. Po znárodnění majetku část vily číslo popisné 2 zabrala místní KSČ v čele s Karlem Wordychem. Na tatínka nasadili člověka do našeče, Mordych a lidé kolem něho připravovali na tatínka usvědčovací spis se záměrem dostat ho do pracovního tábora v Jáchymově, kde byli vězni nuceni pracovat v dolech na těžbu uranu. O tomto nebezpečí se maminka dozvěděla od kolínského advokáta, který informoval o připravovaném spisu a doporučil okamžitě přestěhování pod jiný národní výbor. Často jsem slýchávala, že nikdo z Lošan ani z Lošánek nebyl v těch 50. letech vystěhován. Tady se to dělo chytřeji. Kdo by tenkrát tatínkovi pomohl? Nebýt hodného pana Zíchy z Lošan, sice komunisty, který maminku za advokátem poslal, zničení naší rodiny by se Mordychovi určitě podařilo. V polovině 60. let na jím vybudovaném fotbalovém hřiště padl náš rozsáhlý ovocný sad v plném květu, sad našich předků. Mordych byl a je stále svými soudruhy opěvován a oslavován. Jeho centrální role v době znárodňování bohužel nebyla do dnešního dne nikdy kriticky vyhodnocena. Tato důležitá část minulosti Lošan a Lošánek si zaslouží více pozornosti. Děkuji. Já jsem si s dovolením paní Ireny i pana Přemysla připravil několik fotografií. Některé jste už viděli v tuto chvíli. Jestli dovolíte, tak bych rád zmínil, teď se díváme na dnešní Lošánky. Lošánky, číslo popisné 2, celý ten statek se nachází na tomto místě. Pokud budu ukazovat něco špatně, poprosil bych pana Přemysla a paní Irenu, aby mě opravili. Samozřejmě součástí krádeže se stal i jejich sad, který byl v podstatě v květu, tak jak jste možná tady slyšeli, všechny stromy byly pokáceny.
tady bylo v Lošanech postaveno fotbalové hřiště a z jedné kůlny, která patřila rodině Miškovských, byly postaveny šatny. Byl bych velmi rád, kdyby vám paní Irena sdělila, co musela po svém návratu v roce 1998 udělat, aby se fotbalové hřiště v Lošanech přestěhovalo na své dnešní místo. Tady vidíme jeho část. Prosím, můžete? Takže tu usedlost naši rodiče získali zpátky v 91. roce, to tatínek se to ještě dožil a pak v květnu 91 bohužel zemřel v 70 letech. A potom bylo dědické řízení, já jsem se ujala tohoto statku s tím, že sportovci, Lošanská Sparta, měli ještě nárok 10 let to hřiště využívat. Spíš v těch kabinách se dělaly různé mejdany, byla taková zašívárna pro ně. A sousedé mi to vytýkali, že proč je tam ještě nechávám, že se nemůžou vyspat a tak dále. A tak jsme podepsali s obcí smlouvu, že dostanou 470 000 na nové kabiny. Takže to potom ještě teda, a ještě musím upozornit, že teda v té době místní sportovci oslavovali toho Karla Mordycha jako memoriál, každý rok memoriál Karla Mordycha. To jsem jim jaksi snažila se zakázat, že úctě k mým předkům, že si nepřejí, aby se jeho jméno vůbec vyskytovalo v tom, takže to přejmenovali na můj nátlak na memoriál lošanských sportovců a jakmile se přestěhovali do nových kabin, již si zase ustanovili, že se to bude jmenovat podle něj a vystoupil na zasedání pan Hata, který je chalupář a znal toho člověka, tak jim vyhrožoval, že to bude roznášet, že teda nebo dá to do novin, že co to bylo za člověka. Takže se to jmenuje teda memoriál lošanských sportovců. Tak a tady máme, to je naše babička, ten malý chlapec v těch curkama v kapsách je náš tatínek, vedle stojí pán Kočí a je to stará chalupa. Nejdřív se stavěl kravín pro hospodářská zvířata a pak teprve se spravovala chalupa, se řešilo jejich bydlení. Tak to je z druhé strany, to jsou už naši prarodičové a tatínek je první zleva se svým bratrancem. To nevíme. No a když teda naše babička ukázala svýmu švagrovi, strejčkovi Josefovi, jak postavili krásný kravín, tak přivez plány, řekl Aničko, to je hezký, na tebe teče a krávy jsou v suchu, tak se začala, to je ten prostřední, byl velkoobchodník v Praze, měl obchodní vzdělání a přivez do půl roku plány a začalo se stavět. Začala se stavět vila. To je to, když se to nějak v roce 1931 postavilo. To jsou naši rodičové, únor 45, to tady můj bratr citoval. To jsme my 3. Kdy už tedy nejstarší bratr bohužel ten už bohužel nežije. To jsou, já jsem potom taky v roce 70, jako bratr odešel do západního Německa v roce 1969 a já 10 let za ním. Tak to je v Mnichově, kde mě a mé děti, ještě třetí jsme neměli, sedí tamhle. Tak
nás navštěvovali jednou za rok. Mohu vás, paní Ireno, poprosit o křestní jména vašich dcer? Takže na mém klidě je Janina, ne Jana, ale Janina. A druhá je Alexandra. A třetí? Třetí je zde Nikola. Dobrý den. Dobrý den, těším mě. A můžete říct ten příběh, který je nesmírně zajímavý s ohledem na počáteční písmena vašich dcer? Protože měli jsme Janinu J, Alexandra a Nikola N. Zkrátka Jan. Já kdybych byla kluk, tak jsem Jan. Takže pokud byste byla hoch třetí do party, tak byste se jmenovala Honza. Ano. Takovým stavu jsme to získali nazpět, jak soudruzi s tím nakládali, jako všude jinde. Můžu se zeptat, jste mluvili o tom stadionu nebo o tom hřišti. A tady bylo co v tom? Tam bylo JZD, jo, v tom areálu? Původně ano, potom vlastně JZD zaniklo, to je taky zajímavé. Jsem zjistila v kronice, pan učitel Jaroslav Procházka v té době napsal, že v JZD nikdo nechtěl dělat tuto těžkou práci, tak povolali cikány a zjistili, že taky jsou na práci. Takže vlastně zaniklo a pak se to asi sloučilo, protože v Lošanech byl státní statek založen, ano, to bylo rozdělený tenkrát. A Národní výbor, ty se spojili prý v roce 60. Teprve. Takže tam to bylo vybydlený. Tam, cizí lidi tam bydleli v té vile, dokonce tam dali vojáky, když byla jako kampaň řepná, anebo žně, takže a ještě asi tři cizí rodiny, nejdřív KSČ a potom teda tam byli cizí lidi, který to jako nezajímalo samozřejmě. A ještě jedna věc, úsměvné, že k tomu patří ještě Vejminěk a to si pamatuju, že maminka úplně s hrůzou mi vyprávěla, že tam asi bydleli 3 staré paní a přijeli za maminkou do Radboře, kde teda naši si postavili přízemní baráček a chtěla na ní, teče nám na hlavu, tak nám to oprepte. Jo, ona říká, a komu platíte nájem? No nikomu. takže tak, no. Bylo to zabrané a chtěli, aby to naši opravovali. Že to potom se postupně, dalo to teda několik let, byla to puška. Propadly střechy. A to ještě se stalo, jsme měli firmu, která to opravovala a odjížděli jako po práci pryč a děti už zase na to házeli, rozbíjeli sklo. Takže mohu se zeptat, vy jste se vrátila v roce 1998 a začala jste opět obhospodařovávat ten příslušný statek, nebo starat se o něj. No, ono se to postupně několik let, že postupně se to opravovalo a v 96. před Vánocemi se tam nastěhovala mamka nejdřív, no a pak tam jsme měli firmu, teda tam, no a jezdili jsme tam jako na prázdniny, až v 98. jsme se celá rodina přestěhovali. Dobře. Do Lošanek. Máte, prosím vás, někdo dotaz tady na pana Přemysla nebo na paní Irenu? Já mám jenom krátký, mě by zajímalo, ten pan Nordich, to byl nějaký místní člověk, nebo usazen? Ano, to byl Turkis. Ano, to byl místní, pár chalup od nás. Co jsem se dozvěděla od strýce, tak to byl velký komunista, velké zvíře takzvaně, a byl zavřený i za Němců, nejspíš jako komunista, a donášel na spoluvězně. A potom teda ještě, co maminka říkala, že už za války žil jenom s maminkou jeho a chodil k sedlákům pro mlíko a pro mouku a takhle se potom zachoval.
Takže on tady chodil do školy se všema těma lidma, který on pak... Určitě, no. Děkuju. A všichni jsou báli teda, protože byl velký zvíře. Takže prostě i když s ním nesouhlasil, tak museli prostě, aby taky nebyli postiženi, no to bylo těžké. Děkuju. Já jsem se chtěla právě zeptat taky na něj a on neměl žádný teda potomky dědice, že by. Syna. A ten skončil jak? Syn ten byl, to by musel někdo místní, tady nikdo není. Jestli tady žije jako nějaký... Ne, ten zemřel, jeho syn, ale byl diplomát a teď nevím kde. Byl, no, tak to... Jasně. Teď je ministrem. Vyčerpali jsme první půlhodinu našeho setkání, čili cirka 1/3. Máte ještě někdo dotaz na pana Přemysla, na paní Irenu? Můžeme přejít na druhý nesmírně významný rod. Byli jsme v Lošánkách, které už jsou dneska součástí Lošan, pokud mám správnou informaci, ale nikde jsem nedohledal, v kterém roce se to stalo. A my se přemísťujeme teď v tuto chvíli do Lošan. Já bych tady si dovolil předat mikrofon, je zapnutý, až budete chtít samozřejmě hovořit na úvod rodiny Macháčkových, která podle mého názoru má své kořeny v této oblasti stovky let. První datum v podstatě, které jsem osobně zaznamenal, je datum roku 1819, kdy majitelem domu číslo popisné 28 se stává pan František Macháček. O dalších 60 let se majitelem domku stává jeho vnuk František Macháček, na kterého díky paní Mileně Bednaříkové a díky paní Olze Hrubé máme fotografii. U tohoto jména bych rád začal, ale ještě předtím bych vám chtěl ukázat fotografii, z které částečně je vidět, kde dům číslo 28 stál a dodnes stojí. To je restaurace nebo hospoda Maštal, ve které možná jste někteří z vás někdy byli. To je dům číslo popisné 28. Rod Macháčků byl ale, tak jak to tehdy zřejmě bývalo, velmi rozvětvený, proto hned vedle stál dům, statek číslo popisné 5, který také patřil Macháčkovým. Dneska na tom místě stojí ta bytovka, které jste si možná všimli. Tady je ještě fotografie s dovolením, jestli mě to bude přepnout, malý moment. To je ta stará známá fotografie, kterou pořídil Josef Mašín se Ctiborem Novákem v roce 1932 z letadla. A tady také částečně uvidíme ta dvě důležitá stavení. Promiňte, že mě to takhle dlouho trvá, já nemám rád techniku, ale říkal jsem si, že to překonám s ohledem na dnešní výjimečný stav. Takže prosím vás, tohle je ta známá fotografie, kterou s největší pravděpodobností pořídil Ctibor Novák. My se nacházíme v podstatě tady v té stodole, tady teď v tuto chvíli sedíme. Toto je vidět celé prostranství Lošanského statku číslo 1, mimochodem rodného místa Josefa Mašína. Tento horní dům už dneska nestojí, nicméně stojí tento dům nad cestou a tady krásně vidíme vlastně hranici toho, co patřilo na tomto místě rodině Mašínových. Co se týká Macháčkových, že to takto říkám, nebo rodiny Macháčkových, tak restaurace Maštal se nachází v podstatě tady v tom místě, není to vidět. Tohle je část domu, která samozřejmě tady stojí dodnes, a tohle je celý statek číslo popisné 5, o kterém se dneska bavit nebudeme. A ta 5 tam je taky, ne? Tohle je 5. Ano. Tohle je 5. Tohle je 28. Tam nahoře, nebo hořejší, jak byste říkali. Pamatujeme, ještě byla pod doškama.
Super. A my se dostáváme k rodině Macháčkových a já bych poprosil, abyste se podle toho, kdo budete mít chuť, ujal případně slova, poprosím buď to paní Milenu, nebo paní Olgu. Rád bych paní Olgu uvedl. Já věřím tomu, že se na mě budete zlobit třeba jenom málo, když uvedu vaše datum narození, ale 31. května roku 1936, kdy jste se narodila, jako druhé dítě do rodiny pana Jaroslava a Olgy Macháčkových, to je pro vás nejvýznamnější datum, ale pro nás důležitá informace je ta, že se narodila v někdejším rodném domě pana Josefa Mašína. Takže máme tady fotografii, kde v podstatě vaši prarodiče jsou vyfoceni společně se svými celkem asi 6 dětmi, měli 7 dětí, 1 dítě zde není. Mohu vás poprosit o drobný komentář, co se týká vašeho dědečka, vašeho tatínka? No, dědečka já jsem nepoznala, protože zemřel v roce 14. Babičku to dobře jsem znala, protože ta zemřela v roce 47. Ty jsme chodili. No to jsou nahoře je tatínek, jako to byl ještě, tohle to bylo, než dědeček zemřel někde v roce 14, než začala válka, tohle je focený. To jsou jeho sourozenci. A toto je jeho o 12 let starší bratr, pan František Macháček. Ano, to je strejc František. A tady jsou jeho taky vnuci. Je to neuvěřitelný, já bych vám chtěl strašně moc poděkovat, protože dneska poprvé naživo jsem uviděl potomky přímo pana Františka Macháčka, někdejšího legionáře, který také byl na ruské frontě, který také přišel až v roce 1920 z ruské fronty a který v podstatě jeho velké přání bylo, alespoň pokud to vím správně, pokud někdy zemře, tak chce být pohřben v legionářské uniformě. Zemřel 1. května 1961 v Dlačkovicích, ale k tomu se zřejmě dostaneme. Nesmírně důležitá osoba, Jaroslav Macháček, v červenci roku 1932 si pronajímá díky pachtovní smlouvě celý tento statek číslo popisné 1 od Josefa Mašína, který v tu dobu byl 1 rok jeho jediným majitelem, neboť v roce 1931 tento statek i s polnostmi na něho jeho maminka, tehdy už vdova, Marie Mašínová, převedla. Jaroslav Macháček, toto je ještě svatební fotografie pana Františka z roku 1914, těsně před jeho odchodem na frontu. 6 týdnů. 6 nedělí po svatbě odešel. 6 týdnů po svatbě odešel na frontu. Ano. Zaplať pánbu se za 6 let vrátil. No, zaplať pánbu se vrátil na podzim roku 1920. Já, jestli dovolíte, zmiňuji tady pana Františka Macháčka z jednoho velmi důležitého důvodu. František Macháček sehrál klíčovou roli při uschování zbraní, které chtěl schovat Josef Mašín v roce 1939. Ty zbraně byly původně uschovány tady v Lošanech číslo popisné 1, ale poté, co gestapo navštívilo i tento statek, byly zbraně přemístěny do dvojitého stropu kurníku v čísle popisné 28, tedy v hospodě Maštal. V červenci roku 1932, tak jak tady padlo, Jaroslav Macháček si pronajímá tento statek. Za manželku si bere paní Olgu Skřivánkovou, nevlastní sestru Marie Skřivánkové, která si vzala Františka, jeho bratra. V následujícím roce 1933 se narodil jejich první potomek, syn Jaroslav, který dodnes žije a velmi ho pozdravujeme. Chcete k tomuto něco říct, jak se tady tomu místu říkalo? Rodný dům váš a rodný dům Josefa Mašína. Jo, v koutě se tomu říká. Můžete si dát mikrofon? Říkej. No v koutě, no, se říká koutecký, no. Jo. A tohle to nevím, to bude někdy z těch 50. let asi ta fotka. To musí být dřív. Ne, dřív, no. To musí být ještě dřív.
Já se obávám, ale neshodli jsme se s paní Olgou na tom, že tato fotografie je z února roku 1941, kdy byla tady pohřbena paní Marie Mašínová. Myslím si, že to bude i ze stejného dne vyfocené s ohledem na kvalitu obou fotografií. Ale nechci se o tom přijít. Pojďme se podívat na dvůr, jak to vypadalo tady hned vedle nás, vedle stodoly. Jestli chcete to jakýmkoliv způsobem komentovat, je tady celá řada fotografií. Tuhle postavu znáte. Jo, to je bratr Jaroslav, vypadá to je hrbatý, ale není hrbatý teda. Jasný. Ale to jsem já na studni. A máte někoho na klíně? To je Marenka, to je Tonda. Marenka Tonda. Tak skoro jako fotbalista, co rozhodl v Bělehradě. Dobře, já se ještě podívám. Máme tady další fotografii, kterou mi poslala paní Milena asi před 3 dny. Jo, no tak to jsou moji vrstevníci a já, ale to už je z let, bych řekla, tak když jsme chodili do první třídy, to nám bylo 6-7 let, že? A jsme na kočáře po Mašínové, ten tam zůstal. A pak, když už byly traktory a koně pryč, tak tohle to tam dali taky na dvůr. A ano, a my jsme si tam hrávali teda. A můžete nám objasnit, která z těch 4 holčiček jste vy? No, tak vpravo úplně. Úplně vpravo. To je moje kamarádka. Všichni to tady vidí, ale tady je taky Alena, pak jsem já, pak je Jana Perlová, tady ze sousedství, tady bydleli v tom statku, Věrka Hybšová naproti a Jarda Perlu. Jo. Chodili k nám hrávat jako na dvůr. Dobře, čili do kouta. Ano, do kouta, jo. Máme tady další fotografii, kterou jste mi poslal asi před 3 dny. Já, když jsem vzpomínala, co si vlastně pamatuju, tak my jsme se odstěhovali a mně bylo necelých 9 let, ale to jsme už 2 roky bydleli ve vile vlastně, že jo, v 42. Ale ráda vzpomínám na ty všechny společenské akce, které se tady dělaly. Jo, tohle je třeba z májů, jo, to je Zlošánek, že jo, tam. A tak tam jsou všechno naši vrstevníci, jo. Když to vemu tadyhle, jak ta Eva Perlová, jak drží, to je Boženka Cukrová a vedle její sestra a tamto, já myslím, že je to Alena Moravcová, kde seš? Seš to ty? Kde seš to? Tamhle, tam, no, tam, to je. Tady ta blondětá? No ta blondětá holčička, to je právě Jarka Cukrová, no. Jo, to je Jarka Cukrová. No tak to je super, že si to pamatujete. A já jsem tam já nevím, jak se teďka jmenovala, ale Francová byla. A pak jsem já, tam nejsem vidět teda, no, ale jinak to jsou všichni moje vrstevníci, co jsme chodili tady do té jednotřídky, jo. Přebyk byl taky, že jo, taky jsme byli spolužáci, no. A my jsme se potom potkávali ještě spolu, potom v Kolíně jsme chodili na kreslení Blažkovi, viď, a pak ještě do hudebky. No, takže to jsou místní všechny, no. Lošánecký a Lošanský. No a když jsme tady byli, tak fungoval Sokol, že jo, já se pamatuju, byly tady poutní zábavy, to byla velká atrakce pro nás a dokonce se jezdilo i pojízdný kino, to si pamatuju taky, že to byla velká atrakce. A potom tam byly ještě i dokonce Lotkový divadlo v Lošánkách u Smutnej. A tohle to je teda první přijímání, no a tak zase v popředí Alenka Moravcová,
pak je Boženka Cukrová v těch šatech, no a já jsem tam na kraji. A tohle to jsou kluci, no vrstevníci taky. A vpravo to je bratr bývalýho tady předsedy, to je Jarda Jelínku, no, ten je mrtvej už teda. No. Pak je Hatáku, pokud si to pamatuju dobře, tam to je Dvořák. Hrdina, že jo, jeden. A ten vysoký, ten nějak, vím, že se jmenoval Pavel, ale či byl, nevím. To si nepamatuju už. Bohužel, no to je z prvního přijímání, no. Já bych vás možná jenom doplnil pro orientaci. Paní Milena Bednaříková se nenarodila tady v rodném statku číslo popisné 1, nicméně narodila se 27. května roku 1947 a vy jste určitě zaznamenali, že byli spolužáci s panem Přemkem. Pan Přemek se narodil, když tak mě opravte, 25. srpna 1947. Jo, takže tak to funguje, takže opravdu to jsou vlastně v jednom ročníku narozené děti tady před tím hrůzným obdobím, které se blížilo. No, jo. Půjdeme dál. Máme tady ještě další fotografii ze dvora přímo, aby jsme se trochu zorientovali, jak to tady skutečně vypadalo. Aha. No vidíš, to já ani neznám tuhle fotku, nebo si nepamatuju, no. To já si taky nepamatuju. Tady máme jednu zajímavou fotografii ze dvora vašeho tatínka. Jo. Můžete to říct na mikrofon? Jenom říkám, že tatínek byl šofér proti vlastní vůli, nebyl technický typ vůbec. A tak co dělal rád váš tatínek? Ten radši chodil po polích jako hospodář, ale tohle to teda jel párkrát s tím, ale většinou s tím jezdil bratr, protože to byl starý krám, bylo to po válce. A to bylo ještě rozbitý. Neměl rád techniku, ale my jsme tady po něm našli vlastně mátičku v prvním patře ve stodole a myslím si, že by bylo velmi dobré taky na jeho adresu tady říct, že byl nesmírně statečný, neboť v období druhé světové války pro spoustu lidí mlel nebo vytvářel plodiny na černo. A můžete nám prosím vás říct, jak se postavil k dětem Josefa Mašína, kteří v té době žili v Poděbradech v ulici na Chmelnici? No ke klubům, tady byli na prázdninách. Ne, oni tam žili na Chmelnici v Poděbradech Mašínovi v době války. No a občas, tak paní Mašínová jsem jezdila tady do věže vlastně, tam měla, že tu paní Boženu, tadyhle babička, nebo nevlastně, babička, viď, maminky, jako, ta si osvojila tvoji maminku, jako. A takže tam jezdili a vždycky se stavili tady s klukama teda, Zdenka, kluci teda se opravdu ty Zdeně hezky chovala byla na kočárku, protože měla pořád problémy s těma nohama, že jo, měla spoustu operací a tak se jezdili teda, no a zase ve válce, tak se tam jezdilo s nějakým aprovizací, jak se říkalo, s nějakým potravinama, aby nestrádali, tak a chovali nějaký taky tam slepice v Poděbradech, tak zrní a to vím, že jsme tam jezdili s koňma, teda ještě se mnou tenkrát nebyly traktory nebo nic, tak s koňma až do Poděbrad odsaď jsme jezdili, vozili jsme to tam. Je možné, že jste jezdili tímto jejich kočárem? Tím kočárem jsme jezdili, teď jsme jezdili v babičce, jak v Sigli, já teď bydlím, tak tam s takovým landaurem jsme jezdili ještě do války asi, ale nevím, po válce. Pak už tou bričkou. Pak už, brička ještě byla taková, no a pak už se
Pak už tam byla traktorem, jo, ve 13 letech. Jo, tak to je naše rodina, bez bratra. Ještě, to bylo někdy 48. Jo. Čili to může být asi paní Mileně rok tady, čili Jo, vypadá to tak. uprostřed jste vy. Jo, a maminka tatínek. Já tady mám fotografii takovou špatnou, ale já se ji pokusím aspoň takhle trochu přiblížit. To je pan František Macháček. Ano, to je starý František, jak v uniformě, jo. Legionářský. Pomalu přecházíme do toho apokalyptického roku 1952. Tady máme ještě jednu starší fotografii vašeho strýce, pana Františka, a zřejmě jeho paní. Ano, ty Mařenky. A tak jak jste zaznamenali, tak ten osudový den, ten hrůzný den u rodiny Miškovských proběhl 22. září roku 1952. To už bylo poté, co Zátopek vyhrál 5 a 10 kilometrů a myslím i maraton. Měsíc předtím stejná apokalypsa nastala u Macháčkových. Tím dnem se stal 28. srpen roku 1952. Já ještě předtím, než k tomuto dni přijdeme, tak máme tady asi 2 fotografie z neděle 7. září 1947, kdy byl odhalen památník tady, který zde stojí dodnes, památník Josefa Mašína, a byla po něm pojmenována škola. Tady vidíme pana řídícího Jaroslava Procházku. Předávám slovo vám, jestli chcete tyto fotografie okomentovat. No, to jsem přednášela nějakou básničku tam dávali plaketu na tu školu, to je tam vidět, odhalovali. To jste vy přímo na té fotografii? To jsem já na ty fotografii. A tam jsou všechny děti a pan řídící teda, ten, který napsal tu knížku Sestupek ke kořenům. Mm-hmm. Já, jestli dovolíte, bych se na chviličku tady zastavil, nebo k té se vrátím. Tady je ještě jedna fotografie důležitá, kdy váš otec přebírá, protože měl v pronájmu celý statek, přebírá do správy i zmíněný památník na Josefa Mašína. Ano, od bývalého předsedy Zíchy. Dovolte mi zastavit se krátce u této fotografie, která je neuvěřitelná. Paní Mašínová, Radek a Pepík. Mašínovi tam. Jinak nikoho já nepoznávám, mě ještě taky bylo 11 tenkrát. Já bych si dovolil k této fotografii prosím poznamenat, že tady sedí paní Božena Mašínová. Osoba, o které budeme ještě za chvilku hovořit, sestra pana Alojze, tatínka generála. Nedávno se mi podařilo rozluštit tato 3 jména, a to kvůli této dívce, v té době 13 leté. Klíčová postava, proč vůbec dneska tady můžeme sedět všichni, protože majetek paní Zdence Mašínové byl vrácen po mnoha letech soudění až ve chvíli, kdy byl v podstatě uznán moment, že Josef Mašín musel předat majetek pod nátlakem. Celé roky mě nikdo nebyl schopen odpovědět na otázku, kdo byl notář Vladimír Kašlík, který na Královských Vinohradech 15. července 1940 za účasti Václava Morávka skutečně příslušnou smlouvu postupní vyhotovil. Byl to Vladimír Kašlík, který tady sedí přímo za Josefem, společně se svojí manželkou Janou a jejich jedinou dcerou Danou, která se provdala jako Baborová a zemřela v roce 1998.
Proč k tomu vůbec 15. července roku 19, je to odbočka, ale myslím si, že velmi důležitá, proč k tomu vůbec 15. července 1940 došlo, vysvětluje okamžik, že Vladimír Kašlík byl přímý bratranec Josefa Mašína a působil jako notář na Královských Vinohradech. Jsem strašně moc rád, že mi jeden pán poskytl fotografie a skutečně tohle je postava, která zajistila, že během 3 dnů v pozemkových knihách byly napsáni všechny 3 děti, Ctirad, Josef a Zdenka, jako majitele tohoto statku, proto až do konce války německá strana nikdy tento statek jim neukradla. To udělali až komunisté o 10 let později. Promiňte tu odbočku krátko. Super. Prosím? To je super. Jsme u této fotografie a teď se dostáváme, moc krát děkuji za tuhle fotografii, protože jsem ve svém životě hodně slyšel o zámečku, o zámku, o Sokolovně, která stála v Lošánkách naproti vile číslo popisné 2. Díváme se na tento dům. Tak, jak už jsem tady zmínil datum 28. srpna 1952, přichází státní policie a spousta dalších pohunků sem do čísla popisného 1 a do čísla popisného 28. Odvádějí pana Františka a odvádějí pana Jaroslava. Oba 2 bratry. Někde jsem četl, a nevím, jestli to je pravda, když tak mi to prosím vyvraťte, že celé týdny jste vůbec nevěděli, kde jsou. No, nevěděli jsme se začátku, nevím za jak dlouho jsme se teda dozvěděli, kam je. Vlastně byli v Kolíně, u soudu tam, nějaký vězení asi tam bylo. Jasný. A potom, nevím, Ve vazbě tam byli zatím, no. Přibližně měsíc. Přibližně Já mám informaci, že tam byli až do května příštího roku. A že v roce 1953 pro výstrahu byl udělán proces právě tady v tom zámečku, veřejný. Tady přímo v Lošánkách, kde oba bratři, František i Jaroslav, byli odsouzeni. A ještě i naše maminka taky byla odsouzena. Vaše maminka. A moje babička. A vaše babička. Jenže, můžu? Můžete si vzít prosím mikrofon. Mikrofon si bere vnučka pana Františka Macháčka. Odsouzená byla i moje babička. Jenže moje babička v té době byla v nemocnici s nějakou operací ženskou. A protože právě ten lékař se dozvěděl, že by měla být zavřena i ta babička, tak prostě prohlásil, že ho ji nepustí a že prostě bude v té nemocnici dál. Takže ona se vlastně o tom sice dozvěděla, ale prostřednictvím toho lékaře. A pak, když už babičku propustili, tak nějaká paní Sklenářová, to byla prostě naše známá, přijela k nám jako za mojí maminkou a přišla nám říct, že prostě Jaroslav i František, čili tatínek a strýc, byli prostě odvedeni a zatím oni nevěděli kam. Oni nechtěli to psát ani v dopise. Já prostě do dneška cítím tu strašnou hrůzu, kdy ta paní Sklenářová k nám večer prostě přišla a kdy teda nám řekla, že děda i strýc jsou zavřeni. Jestli mohu dodat, váš dědeček, pan František, byl odsouzen k 6 letům, ztrátě možnosti vrátit se do Lošan, propadnutí veškerého majetku. Jeho bratr Jaroslav o 12 let mladší, mimochodem oba 2 vykonávali funkci starosty zde v Lošanech. Pan František opakovaně za první republiky byl zvolen starostou Lošan, pan Jaroslav Macháček, otec paní Mileny a paní Olgy, byl starostou v době druhé světové války, myslím od roku 1943 do roku 1945.
Veřejný proces, který tady proběhl v roce 1953. Nechtěl jsem o tom hovořit a vám jsem slíbil, že o tom hovořit nebudeme. Pojďme přeskočit tu hrůznou dobu a vrátit se do prosince roku 1954, kdy se váš taťka půl roku před návratem bratra vrací. Můžete nám prosím říct, jestli něco si drobně pamatujete o návratu tačky z komunistického kriminálu? No já si to pamatuju, ale když se vrátil, tak chvíli to trvalo, než jsme si na sebe zvykli a i než tatínek si zvyknul vlastně na rodinu, no, jo, ale vrátil se, my jsme bydleli už u těch tet ve vile, jo, tohle to je, ano, to jsou žně ve vile, a takže protože měl zakázaný pobyt tady navždy, tak si scháněli práci, no a tak je vzali statky, jim doporučili, dali jim výběr teda a oni souhlasili s Kutlířema, protože tam to znali a jednak maminka měla svoji maminku v Nový Vsi a to bylo blízko a mohla za ní jezdit, že jo, potom. No, takže jsme se, já nevím, za jak dlouho jsme se stěhovali do těch Kutlíř. Kutlířů číslo popisné 4. 4, ano. A stojí za zmínku, že zase z té 4 z toho statku vystěhovali nějaký Dvořákovi. A když jsme se tam nastěhovali, tak tam bylo víc. Teda tam v Kutlířích byly jenom 4 rodiny stálí. Jinak to byli sami jako dělníci, co tam přišli na práci a tak. Ale když jsme tam přišli my, tak zase byli tam ještě třeba Čermákovi, ty vystěhovali z Klučova a i tam byli ze Slovenska Dudašovi, tam byli a pak ještě paní Hantáková s dcerou nakonec tam byli, ty byli zase vystěhovaní z Jelčan, takže jsme tam postupně měli takovou společnost, no. Děkuji vám. Já ještě tady jednou ukážu tu fotografii pohledu na Lošánky a Lošany a ještě jednou se vrátím k támhle tomu uskupení domečků nahoře u cesty. Drobně takhle ukážu. Můžete nám říct, zda ten první domek, který jsem se díval, že má číslo popisné 42, je ten dům, ano, kam se vrátil váš tatínek? Ano. Tam se vrátili a my jsme tam už 2 roky bydleli. Co byl zavřený, tak nám tetička jako nabídla, aby maminka tam šla, protože ona byla zaměstnaná normálně tady, že? A bratr už byl na vojně, takže my jsme si tam nastěhovali. Bylo to vlastně naše, protože tatínek to od té tety koupil a zkrátka a dobře, tak nám to nabídla, ale v té době tam bydleli ve 2 místnostech ještě nějaký nájemníky tam dali. Jako, to zase tam bydleli vlastně Framberkovi a ty zase vystěhovali někde, já nevím, Zelhotek. No a tak my jsme tam žili ty 2 roky a obývali jsme 2 místnosti. Tety spali v kuchyni a my jsme spali teda v té druhém pokoji v ložnici s maminkou. No jsem tam přijela sestra, ta zase jezdila za babičkou do Nový Vsi, tak jsem tam přijela, tak jsme tam spávali všichni 3 lidi. No, u toho. Takže tak, no, ještě, co jste chtěl ještě vědět? Chtěl jsem tady sdělit jednu informaci, že obě nevlastní sestry Skřivánkovi, z nichž jedna si vzala vašeho otce
a druhá si vzala vašeho strýce Františka, pocházeli z Nové Vsi. Ano. Tam se také vrátila vaše maminka po smrti vašeho otce. Ano, no, později teda, ale dožila tam. Dožila tam u sestry. No. To byl důvod, proč jsem nikdy v Křečhoři, Lošanech, ani nikde v okolí nemohl najít pana Jaroslava Macháčka, neboť Jaroslav Macháček i jeho manželka Olga jsou pohřbeni v Nové Vsi. Ano. Děkuji. Já. Chtěl jsem se zeptat, jestli někdo máte dotaz na paní Milenu Bednaříkovou a paní Olgu Hrubou. Děkuji pěkně. Já jsem úplně fascinovaný těma souvislostma, těma fotografiemi a vším tím příběhem, který vlastně je paralelní k tomu Mašinovskému. A velice by mě zajímalo vaše svědectví o té slavnosti, odhalení toho pomníku a té bysty na škole, jestli vlastně ve vašich vzpomínkách je něco, kdo vlastně se zúčastnil, protože já jsem někdy v roce 95 točil s paní Bartákovou nad kronikou a ona mi tam ukazovala vytrhané stránky z kroniky, kde vlastně bylo nějakým způsobem vlastně potlačené svědectví, zpráva o té slavnosti, protože zřejmě asi někteří z přítomných generálů tenkrát vlastně jako nechtěli být identifikováni u té příležitosti, nebo vlastně ten mašinovský věhlas byl nějakým způsobem upozaděn. A taky mě zajímá ta věc, že jsme měli svědectví, že myslím, že i paní Bartáková vzpomínala, protože ona tam nějak tančila nebo nějak to byla přítomná, a že vlastně to bylo poměrně rozsáhle natáčené. A já jsem potom, když jsem dělal takový jeden film Země bez režimu, země bez zločinců, tak jsem byl po archivech filmových a vlastně ten film, po něm se slehla zem. V armádním filmu to nemají to vlastně vůbec nikde, ale prý to bylo natáčené. Jestli si na něco takového pamatujete, nebo jestli si pamatujete, kdo vlastně tady byl přítomen z té vysoké generality, co to vlastně jako bylo za ty lidi, kteří tam v těch vojenských uniformách taky vidíme, a jestli by se tohleto dalo nějakým způsobem s vaší pomocí identifikovat. Děkuju. Děkuji vám za dotaz. Asi předám paní Olze. No, já jsem sice u toho byla, no mě bylo 12 roku, tak nevím, ty hodnostáře, teda si nepamatuju, kdo tady všechno byl, bylo tady spousta lidí, spousta legionářů, všichni lidu teda cíl, ale nevím teda nějaký význačný osobnosti, nevím teda, kdo by, to vám nemůžu říct. A že byl film nějaký o tom, nevím taky, doufám, my jsme odsaď odešli potom, takže třeba Kamáňa, oni mluvíte o ty Bartákovi, že jo, tak tam byla kronikářka tady v tom, takže měla k tomu asi přístup a byla tady celou dobu, vlastně tady žila. My jsme potom odešli, tak já už nevím, co se tady potom dělá, ale v tom 47. to bylo 12, tak nevím, nějak jsem o tom, jinak o tom nevím nic, bohužel. Děkujeme přesto. Jo. Já jsem na schvál tohle zvětšil. Já bych byl hrozně rád, kdyby se tím třeba někdo dokázal zabývat, protože si nemůžu pomoct. Tahle fotka není tak dobrá, ještě existují asi 3. Já jsem přesvědčený, že tohle je Heliodor Píka. Ale neumím to říct. Neumím to říct, myslím si, že to je on. A je to váš sken z toho originálu, nebo kdo má ten originál? Asi možná je u Zdenky ve Švermově ulici. Mašinové. Aha. Já jsem tam tady nikdy neviděl. Já taky ne právě. Netuším, fakt nevím. Já mám pofocenou fotografii, jenom tuhle stunu. Já se omlouvám, já si myslím, že by možná jednoduše stačilo jako projít tehdejší noviny v Kolíně. Aha, jo. Protože to nedělal ještě, tak nás na to podíváme. To dohledal Patrik Daníček, který tady hovořil před měsícem, a dohledal přímo články z novin
kde se o osobnostech nehovoří, ale píše se o tom, že tady skutečně bylo minimálně 5000 lidí na tom odhalení. To bylo i v té kronice. Jo. Takže my jsme teď v podstatě u dotazů a protože já se vám omlouvám, už vás tlačí židličky do zadku určitě, jo. Je 15 hodin a 14 minut. Máte ještě někdo, prosím, dotaz k paní Mileně nebo k paní Olze? Pokud ne... Možná ještě jsem si chtěl zeptat, jestli řekli něco, zase jako snažili jako roce 89, nějaký návrat spravedlnosti sami, nebo jestli, tak jak jsme to slyšeli u toho prvního příkladu. Jestli jste něco po roce 1989 dělali nějaké kroky v rámci navrácení majetku, tlumočím to správně? I v souvislosti s tím případem soudním a tak dále. Čili rehabilitaci otce a tak dále? Nebo jestli to proběhlo plošně a no, jo. Tak já pokud vím, tak maminka to všechno vyřizovala, tohleto, protože jsme měli dosti dokumentů z té doby, takže vyřizovala vyřizovala veškerý ty vrácení a restituce, no. Takže jo, podařilo se to, no, všechno nám vrátili, nejdřív ten dům a pole, co měl tatínek, Bavíme se o domu číslo popisné 28? Ne, 42. Jo, 42, tam na konci. No, 42. A některý inventář, protože tady z toho statku, protože když tatínek šel hospodařit, tak si od mašinu koupil jednak dobytek a potom stroje nějaký taky, takže inventář některý nám vrátili. A mýho bratra dcéra tak s manželem se ujali hospodaření a některých těch restitučních věcí, takže nějaký dobytek a nějaký stroje dostali, no a začali hospodařit v těch kozojedech. Dobře. Já bych ještě ten příběh váš si dovolil uzavřít ještě vaším strýcem. Protože půl roku vlastně po vašem tatínkovi se z komunistického pekla vrací i pan František v květnu roku 1955. A protože také nemůže do Lošan, odchází, jestli mám správnou informaci, za svojí dcerou Hanou do Dlaškovic, která si vzala pana Janečka. Mohl bych poprosit vás o pár slov? Já si pamatuju úplně přesně, kdy ten náš děda jako přišel. Jinak předtím maminka s mými bratry, s Jirkou, rok předtím byli za ním a oni bylo zavřený na Borech v Plzni. A ještě rok předtím to byl můj ještě mladší bratr. Tak ty tam byli a já jsem si říkala, proč oni jako mě nechtějí tam vzít, když já jsem prostě tady prožila u dědečka a babičky hodně času, protože babička ještě s tetou, s mamičinou sestrou, tady neměli žádné dítě a maminka měla dva malé kluky. Takže já jsem tady dost často byla. A potom, když teda ten děda se vracel, tak já úplně to vidím úplně jako dneska. Říkám, dědo, prosím tě, seš to ty? No jo, v 55. roce, jako já jsem byla, 14. května, jsem šla, vyšla jsem z domu a on šel proti mně. Takže já jsem prostě byla úplně na výsost šťastná, že prostě už jako je na svobodě. No a takže potom se tam dělalo vlastně ležení pro toho dědu,
protože my jsme byli 4 děti, takže nás bylo prakticky 6 a teď tam ten děda, takže on spal v kuchyni, muselo se mu tady udělat to ležení. A nesměl ještě 2 roky, prostě neměl vůbec žádná občanská práva, až teprve po 2 letech mohl si zažádat o důchod. Ale to už mu bylo přes 70 let. A když si zažádal o ten důchod, tak to bylo 270 korun. Babička, jakožto spoluviník, asi abych řekla, tak dostávala sociální důchod a to bylo 180 korun. Takže tím končím. Já vám za to strašně moc děkuju. Moc krát vám děkuju, že jste přijeli, protože jste prostě doplnili toto vyprávění nádherným způsobem a po mně teď běhá husí kůže, jak se ty sprosťáci zachovali k někomu, kdo byl uznávanou a respektovanou osobou po dobu celé první republiky tady v Lošanech. Pojďme, jestli dovolíte, protože máme asi 3:45, pojďme se přesunout do stavení číslo 27. Pojďme se podívat na osudy rodiny, která bych řekl, že ten osud byl pro mě jako člověka neznalého nejvíce známý, ale pouze jenom jeho obrysy. Já si s dovolením zase tady prosím vás překlikám. Promiňte, že mi to tak dlouho trvá. Dostáváme se k vedlejšímu stavení čísla popisného 1, což je dům číslo popisné 27. Řekl jste Ježíši? Ne, ve věži. Ve věži, jo. Tady vidíme samozřejmě věž a vidíme torzo zbytky domu, kde se historie psala už dříve. Ale pro nás je důležité, abychom pochopili, že 30. ledna roku 1892 se vzali František Mašín, nic neměl příbuzného s Mašínovými, a vzal si Boženu Mašínovou, vzal si sestru Aloise, čili byla to sestra tatínka generála. Božena byla tedy tetou generála. My se tady podíváme ještě na ten dům jednou, jestli se mi to podaří, z té ptačí perspektivy pořízené díky panu Novákovi. Malý moment, prosím. Je to nedokonalý z mé strany, vím to, ale snaha byla, vám můžu říct. Tak, tadyhle vidíte, pojďme si to, protože tahle fotka je grandiózní absolutně. Tady máme tu fotografii, na kterou jsme se dneska jednou koukali, máme tady celý statek číslo popisné 1, ale hlavně máme tady celý statek, který ještě, co se týká polnosti, byl větší. Máme tady statek číslo popisné 27. Tady máme tu věž, která tady stojí dodnes a torzo v podstatě tohoto domu. Tohle neexistuje, tohle neexistuje. Tohle je statek, který jehož majiteli 30. ledna 1892 se stali, jak už jsem řekl, František a Božena Mašínovi. A pak tady máme jednu fotografii, doufám, že na ní jednu klíčovou fotografii, která je součástí tady té expozice zdejšího památníku. Myslím si, že tuhle fotku většina z vás zná, protože máme z levé strany paní Boženu Mašínovou, o které byla řeč. To je ta stará paní, která tam sedí u toho odhalení památníku v roce 1947.
Mimochodem, tato fotografie je pořízena někdy v letech buď to 1902 nebo 1903. Toto je její manžel František. Vzali se v roce 1892, neměli žádné dítě. Tady stojí paní Marie Zourková, rodným jménem Zourková, provdaná Mašínová. To znamená manželka Alojze, který zemřel ve 49 letech. A v podstatě toto jsou rodiče generála Josefa Mašína. Tady je babička, teď si nemohu vzpomenout na jméno, samozřejmě Mašínová, nicméně za Svobodna, nevzpomenu si teď v tuto chvíli. Toto je stále osoba, kterou nemůžeme identifikovat. Jedličková, Kateřina Jedličková, to je přímo maminka Alojze a Boženy. Manžel už její nebyl, protože v té době nežil v roce 1902 a 1903, ale nejdůležitější tady leží na zemi. Josef Mašín možná, když šel poprvé do školy, neslyšel jsem zatím žádný výklad, který by to upřesnil, a tady je klíčová postava. Tohle je holčička, která se narodila 3 roky před Josefem Mašínem. Jmenovala se Božena Kalinová. Božena Kalinová je dcerou Josefy Mašínové. Josefa Mašínová byla sestrou Boženy a Alojze. Tohle je tedy dcera Božena. A tuto dceru Boženu Kalinovou si osvojuje v roce 1942, 15. dubna, Božena Mašínová, která už v tu dobu je vdovou, protože 4 dny před Mnichovskou dohodou umírá František Mašín. Božena si ji osvojuje a na základě trhové smlouvy 15. dubna 1942 na ní převádí polovinu celého statku. Božena Kalinová je babičkou Lidky Švédové. Rodina Mašínova a Švédova je jednoznačně v příbuzenstvu. To je ten klíč, který jsem vám tady chtěl vysvětlit. Pojďme se podívat dál. Toto je babička. Toto je ta holčička, co tam leží na zemi. To je dáma, která si vzala Josefa Kasparidese, jednoho ze 3 bratrů, jestli to říkám Lidko správně, kteří podnikali v Kolíně a měli 2 dcery. Můžeš nám říct, které? Měli Boženu a Ludmilu. A Ludmila byla moje maminka. Teta Božka se narodila ve 22. roce a moje maminka v 23. roce. Tady zleva, to je moje maminka. Tam napravo, to je můj dědeček. Ale tady tu prostředku to nevím, kdo to je. Můžeš nám říct, jestli toto je v Polepské ulici číslo 252? No já jsem si myslela, že jo, ale když to tak jsem, já nic, abych takhle řekla, já od maminky nic nevím. Jo, prostě ten osud byl takovej, že maminka se vrátila z kriminálu, dostala 18 let, po 10 letech, a to já už jsem pracovala v Moravské Třebové. Tak už prostě, jak kdyby nebyl čas, ale prostě těch 10 let, co jsem jako s ní nebyla, to prostě nešlo navázat jenom jako tak. To jsme se stýkali, ano, všecko to jako to, ale na ty předky, nebo prostě jenom tak okrajově, ale ne zase, že bychom nechtěli, ale bylo to takový smutný. Tak. Myslím si, že toto je František Mašín. Tohle si myslím, Lidko, že je dědeček Josef Kasparides. Tady si myslím, že je tvoje mamka se svojí sestrou. A bohužel o těchto 3 lidech
a těch dvou pejscích nebo třech. Ale to bylo jako na statku, že jo, jako ve věži. Tohle je přímo na dvoře čísla popisné 27. V roce 1946 se vzali dva mimořádní lidi. Tohle jsou rodiče Lidky, Václav a Ludmila Švédovi. Samozřejmě výsledkem tohoto manželství se stala 21. září roku 1946 zde přítomná Lidka, o necelé 3 roky později její bratr Radek. Tuto fotografii mimochodem fotku, jejíž komentář třeba od mý mámy byl, co to tam je za fešáka z Hollywoodu. Jo? To je prostě nádherný chlap, ale já jsem vám chtěl ukázat i tu další fotografii kvůli tomu, že právě druhá dcera Josefa Kasparidese a Boženy Kalinové, provdané Kasparidesové, právě Ludmila, maminka zde sedící Lidky, se v roce 1945, konkrétně 13. srpna, stává majitelkou druhé poloviny zdejšího statku čísla popisné 27. Znamená to tedy, že ona, jako manželka Václava Švédy, má jednu polovinu a její maminka druhou. 10. března roku 1948 postupuje svou polovinu na Václava Švédu jeho tchyně. Babička Božena Kasparidesová. Od 10. března roku 1948 se stávají majitelem lošanského statku číslo popisné 27 Václav a Ludmila Švédovi. Kdybych řekl něco špatně, prosím tě, Lidko, abys mě opravila. Ještě můžu dodat, jak tam byla ta fotka. Kterou chceš? Ne, jak tam je i teta Hladíková. Tady. Vedle tatínka sedí teta Marie Hladíková, to byla sestra Františka Švédy. A vedle to je strýc. A Vašek se sem dostal, chodil tady na gymnázium, jinak byl jako z Pivína od Prostějova. A teta je vychovávala 3 kluky. Vaška, Zdenka, ty byly od Františka Švédy a ještě měla Jardy Švédovyho, protože stařeček František Švéda se staral o jejich maminku, a protože teta bydlela tady v Kolíně, takže že se o svou matku nemohla jako postarat, tím pádem si vzala jako ty 3 kluky, jako od Františka 2, Václava a Zdenka a od jejich ještě jednoho bratra Jaroslava. Tak teta je tady jako měla, kde chodili kluci do školy. A tatínek, jako Vašek, měl svoji tetu strašně rád a ona tedy jeho taky. To je jenom na doplnění. Chceš komentovat tohle fotografii? No, takže na pravé straně samozřejmě jsem já, tohle, a vedle mě sedí můj brácha Raclav. A je to na dvoře? Je to tady v Lošanech? Ano, protože tady vedle je hlediště. Tady jsem s psem Renem. Jo, dobře. Tohle je fotka, dědeček Josef Kasparides měl chalupu v Bedřichově, v Jizerských horách, jak se jezdí Jizerská 50, ale protože tam Sokol Kolín měl jako chatu ještě za první republiky a jezdili tam já si pamatuju, kde by ta chata byla, ale tam už jezdili jen jako dětská jako na pionýrský tábory. A dědeček vlastně tam kdysi dělal jako hospodáře na té sokolské chatě a tím pádem, když potom jako byli odsunuti Němci, tak tam ty chalupy byly na prodej, takže tady tu chalupu si dědeček koupil a tady tam jsme byli jako
I později, když už potom jako naši byli zavření, tak jsme tam jezdívali na prázdniny. Tohle jste vy s Radkem? Na lehátku tatínek, tam Josef Kasparidek, dědeček, já tady se usmívám vpředu a tam sedí Radek mezi chlapama. Tohle je vyfocený v Kolíně, jak dědeček bydlel jako na fabrice. To jsem v kočárku, to je můj tatínek, kterýho jsem velmi milovala. A vedle sedí moje sestřenice Regina, to byla dcera Boženky, maminčiné sestry. Tady tohle je taky ještě fotka jako z tého Bedřichova. Tatínek tam něco študuje, no a... Rád kouřil taťka, že jo asi? Kouřili, mamka kouřila. Jo. To je taková... No, tohle je tady v Lošané, ve věži, tady to, jak je tam ten vchod, to tmavý, tak to byl vchod do sklepa. Já jsem tady z kraje, vedle mě mám dojem je Věrka Hybšova. Hybštova? No, Hybštova, no. Čili to jsou ty, co a byli jestli to byli jako ti jejich bratři, to už jako nevím, že jsem s nima jako kamarádila. Tady je vidět ten vchod, vlastně, u kterého je vchod do sklepa, u kterého je ta fotografie pořízena. A tam jsem měla zaparkovanou 3 kolku. A tatínek něco študoval, maminka jela jako k babičce jak do Kolína, no a nevšimla si Lidunky, protože ta furt někde něco dělala, no a maminka z Kolína přijela. A kde je Lidunka? A on říkal, no před chvilkou tady byla. No a já, protože jsem se ptala, kde je maminka, a tatínek řekl, že jela do Kolína, tak já jsem si vytáhla tu 3 kolku a jela jsem jí naproti do Kolína. A teď mamka mě, s paní Cukrovou mě hledali, protože to už byl jako, tak jako soumrak. No a já jsem šlapala někde ke křížku. No. A to ještě maminka, protože ten autobus dojel a potom, myslím, jel do Křečkoře nebo kam a vrátil se zpátky, tak čekala na toho šoféra, jestli náhodou si nevšiml malé holčičky jako na silnici a on, že jako ne, no tak potom se nějak rozdělili paní Cukrová na jednu stranu, protože nevěděla kde, no a našli mě, no tak jsem tady, jako, takže mě našli. Toto jsme se koupali. Mám dojem, že to bylo na Bedřichově, jak byla přehrada Černá Nisa, tak tam jsme se chodili koupat. Tatínek, já, tam je brácha a to byla, mám dojem, že paní Chlubnova, ty měli na Bedřichově chatu, jak měl dědeček, tak nad nima. To je ta chata? No to je ta chata na Bedřichově, tady zleva to je dědeček Josef Kasparides, před ním stojí Simona, sestřenice, to je druhá dcera tety Boženky, tam je moje babička, já a Radek. Tady toto je fotografie z Pivína, vzadu stojí po levé straně stařeček František Švéda, vedle něho je teta Jarmila, manželka Zdenka, který je po levé straně sedí dole, v prostředku je Vašek a na kraji je Vraťa Švéda. Všechny 3 kluci Švédovi a na vrchu, tedy abych to řekla lepší, je tam stařeček Švéda, Jarmila, manželka Zdenka, potom je stařenka Hedvika Švédová a ta třetí jako paní, to je Jarka, manželka Vratě. No a dole jsem já a brácha. To je krásná fotka. A maminka fotila, že jo. Toto je fotka z Bedřichova, to už jsme byli větší. Mám dojem, že se ta fotka posílala i mamince do Pardubic.
Tohle, když se Stařeček vrátil v 60. roce na amnestii, tak jsme se jeli do Prostějova vyfotografovat. Takže Stařeček, Švéda, Stařenka, Radek a já. Můžeš nám krátce, Lidko, prosím říct, co udělal Stařeček po návratu z komunistického kriminálu stran domků v Pivíně, který komunisté ukradli? No, protože vlastně, když je zavřeli, že jo, tak jako všechny, který zavřeli, tak by jako propadl majetek ve prospěch státu a ten barák tam bydlel strýc Vraťa a Stařeček se Stařenkou. No samozřejmě, to už v tím 52. jsme se tam přestěhovali my, protože jsme se museli tady z Lošan výhružnej dopis, že se musíme vystěhovat. No a Stařeček, když se vrátil, tak vlastně, protože to propadlo ve prospěch státu, tam zůstala 1/3 Stařenky akorát, tak Stařeček ve 72 roku a chodil pracovat, se tam stavěl kulturní dům v Pivíně, tak tam chodil pracovat, aby mohl ten barák odkoupit zpátky. Vědomko, kolik je tady na té fotce let? Mně? Ne, Terence. No, Stařečku, říkám, když přišel v tím 60. že on je 1887 a Stařenka je 1892. Tak to nemám skočit. A je to 60. No to bylo tak asi, když se vrátím v 60. tak si myslím, že to je buď v tím 60. nebo 61. vyfocený. A to jsem měla 15 asi. No a Stařeček byl tedy legionář a vrátil se až taky ve 20. roce mezi těma posledníma transportama. Další vděk. Tady tohle je maminka, ale nevím, jako, kde to je focený. Mohla by si, já při tyhle fotografii bych tě chtěl poprosit, když se to tady 17. listopadu 89 zlomilo, dostali jste s mamkou i s bratrem možnost se ve Vídni setkat. Můžeš nám říct s kým? No, v 89. je, že v listopadu prostě jako tohle samet, tak potom před Vánoce na nás pozval Pepa Mašinu do Vídně. Tak jsme jako mamka, já a bratr jsme na pozvání byli jako s tím Pepou ve Vídni. No a teprve jako tam nám všecko povídal, jak prostě to všecko jako bylo, když prostě utíkali nebo odcházeli na ten západ, protože v roce 1965, protože mamka se vrátila v 63. a v 65. vycházelo v československým vojáků na pokračování jako, že příběhu bratrech Mašinových, takže vlastně já jsem si to četla a v životě jsem nevěřila, že by prostě tatínek nebo jako mamka naší, že by prostě něco udělali špatně. Samozřejmě jsem to obrečela, protože to tam byli zloději a vrazi a já nevím co. No a takže teď jsem se zamotala. No a teď právě on nám tam povídal, jako jak prostě to všechno probíhalo, co dělali a jak to bylo tak poutavý vyprávění, protože jsme tam přijeli ráno, že jsme jeli z Pivína, takže jako to až do odpoledne pořád, jako já jsem dělala úplně jak jsem jako s napětím a prostě s takovým, co všecko, jak nám povídal, takže to bylo před Vánocem a samozřejmě Vídeň, jako
krásně osvětlený ty ulice a to. A já ještě říkám Pepovi, no já si musím vzít foťák, já si to musím vyfotit. A on říká, a máš blesk, protože... Takže jsem byla úplně prostě tak rozrušená, že jsem, no, jsem jako byla ráda, že nás jako tam pozval. To jako... Apokalyptický den roku 1952, tady v domě číslo popisné 27 se jim stává 19. duben. 19. dubna přichází okamžik, na který máš taky drobné vzpomínky. Stran svého dědečka, který měl snad pro vás přijet, protože celá rodina musela odejít z domu číslo popisné 27. No tak stařeček František Švéda pro nás jako přijel, jako pro děti, no a bral nás na Moravu do Pivína, no a teď jsme ježili vlakem a tak si pamatuju, že jsme vlakem nejezdili do Kolína nebo tohle, no já jsem byla mladší, že jo, brácha je o 3 roky, tedy starší, on je o 3 roky mladší, no a prostě, a když jsme dojeli jako do Pivína, já jsem byla, to vůbec jsem nevěděla, proč se máme stěhovat, protože jako já jsem měla tady krásné dětství, že jo, prostě a to. A jsem byla ráda, že budeme se stařečkem, se stařenkou, prostě jako tohle. No a potom, když už jsme tam jako bydleli nějaký čas, tak stařeček říká, říká před maminkou a říká, ale ty děti už tak neposlouchají, jak poslouchali, protože nás chválil, že celou tu cestu jako z Kolína až do Pivína, že jsme byli hodní, seděli a že jsme neotravovali nebo tohle. No a maminka jako stařečku říká, no jo, stařečku, ale já, když jim něco zakážu, tak stařenka jim to povolí. Ale to tenkrát ještě bylo krásné, já jsem byla ráda, protože stařenka, stařeček, dole strec, jako tenhle vraťa, jako s tetou prostě, jo, tak to, no horší to bylo potom až do 53. Lidko, já ti samozřejmě tak jako vám všem ostatním hrozně moc děkuju. Chtěl bych se zeptat vás, jestli máte nějaké dotazy na vyprávění nejenom Lidky Zouharové Švédové, ale kohokoliv dalšího. Myslím si, že se tady, a jsem za to strašně rád, sešla výjimečná skupinka lidí, myslím tu skupinku tady napravo ode mě. Takže dovolte mi, abych ještě předtím, než poděkuju, teď mě napadla jedna věc. Nevadilo by vám, kdybych zavolal Zdeňce? Kdybychom jí mohli třeba říct, ať to ještě chvilku dává s náma, jo? Jo, jsi moc hodná, děkuju. Jo. Jestli není ve vaně. Ahoj, Zdeňko. Zdeňko, prosím tě, my jsme teďka tady skončili, trošku jsme to protáhli a chtěli jsme tě jenom pozdravit. Chtěla by si ty nejdřív pozdravit lidi, kteří tady jsou, prosím? Máme tady besedu, sedí tady asi 40 nebo 50 lidí a jak jsem ti před 2 hodinama říkal, je tady paní Irena Miškovská, pan Přemysl Miškovský, Lidka Švédová a sestry Milena Bednaříková a Olga Hrubá. V Lošanech, tady to máme v té stodole. Tak to je super. My bychom tě rádi pozdravili, tak posíláme ti všechno nejlepší a hodně zdraví, Zdeňko. Tak, teď nevím, jestli jsi slyšela potlesk, ale to byl pozdrav pro tebe.
Děkuju moc. Tak a máte počasí? Máme počasí a hlavně ty tam nedělej žádný škumprťály, jo? Abys tam nedělala vylomeniny. Moc tě zdravíme, Zdenko, a vzpomínáme. Je to od vás moc milý. Ahoj.